Pokud připustíme možnost, že jsou nám známé elementární částice tvořeny nějakými menšími podstrukturami, které zatím nejsme schopni současnými možnostmi objevit, potom můžeme použít stejný strukturální základ pro modely fotonu, elektronu, pozitronu i kvarku. Prstencová teorie postuluje, že řetězce podstruktur tvořící otevřené struktury vnímáme jako vlnu a podstruktury složené do uzavřených struktur prstenců vnímáme jako hmotu. Základní jednotkou pro tvorbu vyšších struktur by podle strunové teorie mohla být kmitající energetická struna v uzavřeném toroidálním prostoru. Prstencové struktury jsou navzájem vázány elektromagnetickými poli. Elektrické pole mezi prstenci působí odpudivou silou, kdežto magnetické pole působí přitažlivou silou. U takto svázané struktury můžeme určit vektor magnetického momentu. Model fotonu můžeme modelovat jako otevřenou strukturu složenou z kmitajících pestencových podstruktur. Kmitání podstruktur vytváří stojaté kmitání se stejnou amplitudou, ale různou fází. Fázový posun kmitajících podstruktur vytváří postupné vlnění s volnými konci, na kterých dochází k odrazu vlnění se stejnou fází. Takto modelovaná struktura fotonu je půlvlnou. Postupným vlněním se přenáší energie. Energie kmitá zepředu dozadu a zároveň rotuje kolem podélné osy fotonu. U takto modelovaného fotonu můžeme určit směr pohybu shodný se směrem magnetického momentu i rovinu kruhové polarizace, která je ke směru pohybu fotonu kolmá. Intenzita elektrického pole a intenzita magnetického pole se mění synchronně. Je dokázáno, že intenzity elektrického a magnetického pole se mění současně, proto souřadnice bodů v prostoru, kde se mění intenzita pole, by měly být funkcemi času. Prstencová teorie nabízí model elektronu jako dynamickou částici ve tvaru toroidu, která je tvořena víceúrovňovými složenými prstencovými podstrukturami. Tyto podstruktury jsou navzájem vázány elektromagnetickým polem. Taková struktura umožňuje navrženému modelu elektronu reagovat excitací na změnu vlastní energie nebo změnu energie vazební. Podle de Broglieho hypotézy je možné z vlnového hlediska považovat elektron za vlnu. Aby byl elektron stabilní, musí se na dráhu elektronu uložit celestvý počet vlnových délek jednoho elektronu. De Broglieho vlnová délka elektronu vychází ze vztahu lambda se rovná planková konstanta lomeno hmotou elektronu krát rychlost elektronu. Podle Rudherfordova modelu vyjádříme rychlost elektronu v E a spojením obou vzorců získáme vztah pro vlnovou délku elektronu lambda E. Dosazením základních konstant získáme vlnovou délku de Broglieho vlny elektronu vodíku, která se rovná 33,10 x 10 na 11 metrů. Prstencová teorie předpokládá, že elektron je vlastně uzavřený foton. Proto je elektron na základní úrovni tvořen uzavřenou půl vlnou, na druhé energetické hladině je tvořen dvěma půl vlnami, na třetí hladině je tvořen třemi půl vlnami, a tak dále protože pestencová teorie pracuje s modelem elektronu jako s dynamickou částici ve tvaru toroidu, která je tvořena víceúrovňovými složenými prstencovými podstrukturami, budou vyvstávat další otázky. Jak velký je volný elektron? Jaký poloměr má vázaný elektron v základním stavu u atomu vodíku? Jak souvisí poloměr elektronu s vlnovou délkou ionizačního fotonu? Jaká je konfigurace protonu a elektronu u atomu vodíku? Jakou energii má elektron atomu vodíku v základním stavu? Jaká je vzdálenost protonu a elektronu na společné ose? Jak se mění poloměr elektronu při excitaci? Jak se mění vzdálenost protonu elektronu na společné ose při excitaci? Jak souvisí poloměr elektronu s vlnovou délkou excitačního fotonu? Jaký druh energie předává foton elektronu? Mění se hmotnost elektronu během absorpce a emise fotonů? Na některé z těchto otázek se pokusíme odpovědět. Prstencová teorie představuje model atomu vodíku jako soustavu prstencového protonu a prstencového elektronu. Vektor jejich magnetických momentů jsou vůči sobě antiparalelní. Proton a elektron jsou udržovány na společné ose ve vzdálenosti D v dynamické rovnováze přitažlivou silou elektrickou a odpudivou silou magnetickou. Elektrickou sílu v ose prstenců vypočítáme pomocí kulombova zákona a sílu magnetickou podle biot Savartova zákona. Pro výpočet těchto sil potřebujeme znát poloměr elektronu RE a prout elektronu IE. Velikost poloměru modelu elektronu atomu vodíku na základní energetické hladině vychází z termů jednotlivých sérií spektrálních čar. Term Limanovy série je 91,2 nm, term Balmerovy série je 364,6 nm a term Paschenovy série je 820,4 nm. Poloměr elektronu atomu vodíku na základní hladině vypočítáme podle vzorce. Termkrát konstanta alfa děleno dvěma na druhou krát dvě pi krát n na druhou, kde n je energetická hladina jednotlivých sérií spektrálních čar. Po dosazení hodnot dostaneme vyčíslenou velikost poloměru modelu elektronu vodíku R a první energetické hladině 2,65 x 10 na minus 11 metrů. Velikost takto vypočítaného poloměru elektronu odpovídá experimentálně naměřené hodnotě. Protože se energie po obvodu elektronu pohybuje 137 krát pomaleji než rychlost světla, pak přepočítaná vlnová délka elektronu dá E činí 22,808 nm. Vnitřní energie elektronu včetně energie pod struktur, činí 54,394 elektronvoltů. Čtvrtina této energie je shodná s vazební energií elektronu a tomu vodíku na základní hladině. Pro výpočet vzdálenosti d mezi protonem a elektronem na společné ose vyjdeme ze vztahu pro rovnovážný stav mezi elektrickou a magnetickou silou. V těchto rovnicích vyjádříme přeponu R a funkce sinus a kosinus pomocí hodnot R a D. Z takto upravených rovnic dostaneme vztah pro výpočet vzdálenosti d. Po dosazení konstant a předchozích vypočtených hodnot dostaneme hodnotu vzdálenosti mezi protonem a elektronem na základní energetické hladině a tomu vodíku v hodnotě 2,34 x 10 na 11 metrů. Tato hodnota odpovídá experimentálně naměřeným hodnotám. V grafickém vyjádření rovnic pro elektrickou a magnetickou sílu na společné ose X vidíme, že ve vzdálenosti větší než je rovnovážná poloha převládá působení přitažlivé elektrické síly, kdežto v menší vzdálenosti než je rovnovážná poloha převládá působení odpudivé magnetické síly, která vrací elektron do rovnovážné polohy. Tato vlastnost elektromagnetických sil umožňuje zachování dynamické rovnováhy kolem vzdálenosti D. Z grafu sil v ose Y vidíme, že ve vzdálenosti větší než je poloměr elektronu pomáhá přitažlivá magnetická síla přitažlivé síle elektrické zmenšovat poloměr elektronu. Ve vzdálenosti menší než je poloměr elektronu již působí magnetická síla od půděvě s tendencí zvětšování poloměru elektronu. Ze vztahů pro výpočet elektromagnetických sil můžeme vyjádřit vztahy pro výpočet elektrické a magnetické energie. V ose XZ grafu těchto rovnic je patrné, že ve vzdálenosti rovnováhy sil není rovnost mezi energiemi, ale energie magnetická má větší hodnotu než energie elektrická. Rozdíl mezi energií elektrického pole a energií magnetického pole v ose X v místě rovnováhy sil udává hodnotu energie, kterou musíme dodat tomuto systému, aby došlo k odtržení protonu od elektronu. Tuto hodnotu nazýváme vazebnou energií. U atomu vodíku na základní energetické úrovni se energie vazební rovná energii ionizační. Důležitost spektrálních čar není pouze v určení energie fotonu. Ze spektrálních čar můžeme získat informace i o poloměru elektronu a jeho obvodu, ale také o vlastní velikosti fotonu a vzdálenosti mezi protonem a elektronem. V tabulce jsou vyneseny hodnoty z databáze spektr vlnových délek fotonů při přechodu mezi soustředními energetickými hladinami u atomu vodíku. Z těchto vlnových délek fotonů jsou vypočítány poloměry elektronů na jednotlivých hladinách N. V následujících sloupcích jsou uvedeny vypočítané hodnoty rozdílů poloměrů mezi jednotlivými hladinami, obvod elektronu a jeho přírůstky, energie fotonů, ale vytační vzdálenost mezi protonem a elektronem na jejich společné ose. Vlnová délka fotonů mezi hladinami N a N plus 1 se zvětšuje exponenciálně se zvyšujícím se hlavním kvantovým číslem N při excitaci elektronu a tomu vodíku vždy o jeden stupeň. Vlnová délka fotonů je zjištěna experimentálně a její hodnota se nachází v databázi spektrálních čarnist. Energie fotonů mezi hladinami N a N plus 1 se exponenciálně zmenšuje. Poloměr elektronu roste lineárně se zvyšujícím se hlavním kvantovým číslem n při excitaci elektronu atomu vodíku vždy o jeden stupeň. Protože je elektron i foton tvořen dynamicky spojenými podstrukturami, je v začátku tabulky i grafu vidět silný deformační vliv složek vektorů elektromagnetických sil protonu, které směřují do středu prstence elektronu a tím zmenšují jeho poloměr. Přírůstek poloměru elektronu se limitně blíží k hodnotě 5,297, což odpovídá dvojnásobku poloměru elektronu v základním stavu podle prstencové teorie. Obvod elektronu roste lineárně se zvyšujícím se hlavním kvantovým číslem n při excitaci elektronu atomu vodíku vždy o jeden stupeň přírůstek obvodu elektronu se limitně blíží k hodnotě 33,27. Můžeme tedy souhlasit s hypotézou de Broglieho, že při excitaci elektronu na n -tou vyšší energetickou hladinu se základní vlnová délka elektronu zvětšuje nkrát. Tato velikost je však výrazně ovlivněna elektrickou a magnetickou silou protonu na nejnižších hodnotách kvantového čísla N elektronu, jak je dokumentováno velikostí vlnových délek fotonů z tabulky a databáze Spektr. Můžeme vyslovit hypotézu, že při konstantním přírůstku obvodu elektronu dochází ke konstantnímu zvýšení počtu podstruktur v obvodu elektronu. To by znamenalo, že i excitační foton mezi hladinami má stejný počet podstruktur i při různé vlnové délce fotonu. Důsledkem této hypotézy by bylo i zvyšování hmotnosti elektronu po jednotlivých hladinách až na konečnou experimentálně zjištěnou hmotnost volného elektronu. Z grafu vzdáleností d elektronu od protonu modelu atomu vodíku je patrné, že se zvyšujícím se kvantovým číslem n a zvětšujícím se poloměrem modelu elektronu r roste vzdálenost až do 8. energetické úrovně n. S dalším zvětšováním poloměru elektronu klesá magnetická odpudivá síla rychleji než vytažlivá síla elektrická a vzdálenost elektronu od protonu na jejich společné ose se zmenšuje, až dojde ke srovnání rovin jejich prstenců. Tento stav umožňuje protonu a elektronu změnit orientaci vektorů magnetických momentů vůči sobě při použití minimální energie fotonu ve spektru vodíku, známé jako vodíková čára na vlnové délce 21,1 cm. Vlnová délka fotonů nám umožňuje vyčíslit velikost poloměru elektronu, která je dále nutná pro výpočet délky vazby a vazebné energie mezi atomy v molekulách. Protože je ionizační energie fotonů u jednotlivých atomů různá, je různá i velikost elektronů na základní úrovni i ostatních energetických hladinách. Ale o tom zase v další prezentaci.